Ptáte se, jaké jsou správné možnosti uchycení chráničů na holeň? Tak zde je ukázka toho, co my konkrétně na našem e-shopu nabízíme. Pojďme začít pod tejpovací páskou, což je asi nejoblíbenější varianta uchycení chráničů u profíků. Možnosti, jak tuto pásku použít, jsou v podstatě dvě. První je taková, že si přiložíte chránič na holeň a tou páskou, která je velmi lehká, prodyšná, si ten chránič vlastně uchytíte, omotáte. Druhá varianta je taková, že si vlastně na holou holeň omotáte tu pásku a ten chránič potom vlastně neklouže po holeni a drží tam, kde má. Druhou variantou jsou tejpovací pásky, ty se používají zejména k tomu, aby jsme správně uchytili štulpnu. A může se uchytávat u kotníku nebo nahoře u kolene. A tuto pásku nabízíme v několika variantách, tak abyste si vlastně mohli tu pásku vybrat vzhledem k tomu, s jakými ponožkami nebo štulpnou hrajete. Další variantou uchycení chráničů jsou návleky, které už jste určitě někde viděli. Dokonce někdo nabízí přímo návleky s chráničemi. U nás tomu tak není, protože věříme, že každý hráč může preferovat právě jiný typ uchycení chráničů. Ale samozřejmě návleky máme taky v různých velikostech. Asi můžeme zmínit, že si je vyrábíme sami v České republice z kvalitních italských látek, takže věříme, že co se týče vlastně toho pohodlí, prodyšnosti, stahování nohy a tak dál, tak jsou velmi příjemné. Ty návleky nabízíme ve dvou kombinacích, klasické návleky bez kapsy a možná z našeho pohledu prodávanější a účinnější návleky s kapsou, kdy ten chránič po zasunutí právě do té kapsy, tak vám nikam nemůže uklouznout nebo respektive posunout se na nějaké místo, kde byste třeba mohli dostat náraz při nějakém souboji. A jak si můžete všimnout, tak ty návleky máme ve variantě bílé a černé barvy. No a jak třeba zvolit tu správnou velikost? Jo, co se týče velikosti, tak samozřejmě můžete využít tabulku velikosti, kterou najdeme u nás na webu, vzít si krejčovský metr, změřit obvod lýtka. Obecně se dá ale říct, že nejmenší varianta S je vhodná, dá se říct, i pro děti. Díky tomu, že jsou ty návleky velmi pružné, tak varianta M z mého pohledu pokryje většinu potřeb od, řeknu, 15-letých kluků až po dospělé. Varianta L je potom určena pro hráče nebo hráčky, kteří mají větší obvod lýtka, ty menší by je třeba mohli stahovat. Na návleky je také možnost umístit vlastní ID, což samozřejmě potom ruší možnost výměny, takže pokud si nejste jistí velikostí, tak doporučujeme nevyužívat IDčko a ty návleky potom samozřejmě můžete vyměnit za větší, za menší, jak vám budou vyhovovat. Pokud si zvolíte ve vašem košíku návleky, buď už s kapsou nebo bez kapsy, tak můžete očekávat, že vám dorazí v takovéhle designové krabičce. Což může být hezký dárek. Přesně tak.